Za dva. A tak buď je rád, že jen cílovat. No, on je král. Pět. Ty piče. To už nemůže dělat neudělat. Všecko ready se chci. Za čtyři. To je co zač? To je... Rimuji se z kombatu. No, jo. Tebe rimuji z kombatu. A jenom jednoho, ne? Nebo aj víc? All attackers. Ah, sakra. Ergo. Jo. Jo, líznu? Jo. Aj. Tak jeď. Určitě víc je za 8. Co dělá pěknýho? Může hrát jednu kartu za kolo. Cože? Jednu kartu za kolo může hrát. Jo, to je tam ta prasárna. Mně přišlo mu to luxusně, protože těma štěrméně schopný ujet, víš, hodně, i když má slov na sumes. Je dobrý, že se hlavně nepočítá pokládání resursů. To je ono, to je zlupé. Teraz začínám já, čo? Teď se bude lepší, vole. Uvidíme, A jo, dítě, já jsem úplně klidu vlastně, že si zahradu uzdý nás, jsi úplně v prdeli. A za čtyři do tebe. Ongoing ability to ruší, vole, no a je to. No. Lole. Za čtyři do tebe. Ty vole. Jak to přišlo. Jo. A já jsem takhle větším měl, říkám ty vat. No, ale víš, čo. Dva čtyřka, jo, to je. Aspoň jedno kolo, ať tam přežije, a tam potřebuji něco nasýpat. Teď by se hodila ta Frostnover, co? No, trochu. Ale ta nepřišla. Tak jeď. Aha, až takhle, jo. Za 4 jde dvě. Co to dělá? Nic. Jo, to je ten Undestroyable? Ale toho můžu zničit, když mám damage jako ability, tak ho prostě střílím. Jo, střílí to. Za 4 takhle do tebe. Ej, toho ti se střílím a líznu kartu. OK, tak máš aspoň za 2 do tebe. Tak jeď. Koč. Ještě jsem tě byl prvou z Dynama, ale tak to je jedno už. Za tapnutí a zaplacení dám někam dymíč a to nemůžu utočit. Jo. Okay. Tak, jedeš. Takový prehistorický karty. No dobo. Ježíš, to já zda ten špatný. Nadar. Co dělá jenom, potřebuje. Když ho zničíš, tak ho můžu hrát z hrobu. A když s něho strajknu, tak mají moji alá ve ferocity v tomhle kole. Tak to je pecička. Takže za dva do tebe? Tak to je úplně nejvíc pecička. Vůbec mi to nepřišlo. Za dva do tebe? Za čtyři do tebe? Nepřišlo. A ještě zkusím přesto jít za tři do tebe tady takhle tou simitarkou. No to projde taky, jo. No, tak jako nevadí mi to vůbec, jo, nebudu si stěžovat. Plus já jsem jako řekl rychle, ale... Tak jeď. Asi budeme hrát ještě jednou, to tak vypadá. Máš volný tým. Si hodím Arcane a Líznu. Jo. Máme rozvěšený. 9, že? Aj. Jo, ne, že bych neměl counter na ruce, jo, ale jenom na ability, jo. To je ale zdíra ty vítězný, když časou míra. A to je hodina. A jedeš. Co? A to je hodina. Jedeš. Jedu? No ano, na dvě vítězný je to hodina. Ne, jako brána nebo hodiny. No, ano. No, jako... Nebudu tady s tímhle hodinu. Ne, budem. Podle pravidel je to hodinu, takže mají vůbec žádná... Takže já to zkusím udělat takhle, za čtyř si nahraju tohle. Normálně jako normálně. Pepo, Pepo, za tři tě projdu. Pepo, minulej týden hrál klasik. Turné začínal ve 3. V 6 jsem odcházel, bylo to právě druhý kolo, jako jo? Ne, já s tím nehraju. Ale ne, to se hrálo s boostrama. Ale byl to klasik, to je úplně jedno. To nebyl klasik, to bylo Heroes of Azeroth and Dark Portal booster.
ten box rukou, ta žádný klasik, klasik je týden. A přišli mi další dva kantry, takže jsem hrál. Nejprve, že s těm kantry a docejte.